Englishekři, já jsem Market a vítám vás v další epizodě z naší série Mluvená angličtina. Tentokrát se pojďme mrknout na frázi go south a pojďme si říct, co to znamená, když věci jdou na jih, neboli when something goes south. Pojďme na to. Tak jo, ta dvě slovíčka, go south, mohou znamenat doslova jít na jih. Kromě toho je to ale také ještě fráze, která má svůj unikátní význam. Pojďme si to ukázat na dvou příkladech. A příklad číslo jedna, volá vám zdrcený kamarád a žádá vás, jestli byste mu nemohli půjčit nějaké peníze. A když se ho zeptáte, co se stalo, tak vám odpoví: I went to the casino yesterday. I kept winning. But then my luck went south. I should have left, but I didn't. And now I have no money. Takže ještě jednou. I went to the casino yesterday. I kept winning, but then my luck went south. I should have left, but I didn't. And now I have no money. Takže příklad číslo jedna. Co by to go south mohlo asi znamenat? Příklad číslo dvě. Před pár měsíci jste si v nějakém obchodě koupili notebook, ale i po pár měsících používání už nějak přestává fungovat. Zkrátka pořád se seká, neustále to hází nějaké chybové hlášky a tak se rozhodnete zavolat na zákaznickou linku toho obchodu. A řeknete: I bought this laptop in your shop a few months ago, but it's already gone south. What am I supposed to do with it? Ještě jednou. I bought this laptop in your shop a few months ago, but it's already gone south. What am I supposed to do with it? Tak jo, tušíte, co by to go south mohlo znamenat? Pojďme se vrátit k tomu prvnímu případu. Kdy váš kamarád vám volá s prosbou o půjčení peněz a říká: I went to the casino yesterday. Včera jsem šel do kasína. I kept winning. Vyhrával jsem. But then my luck went south. Ale potom šlo moje štěstí k šípku, nebo potom a mi vyprchalo štěstí, nebo potom se to zvrtlo, potom mi přestalo přát štěstí. I should have left. Měl jsem odejít. But I didn't. Ale neodešel jsem. And now I have no money. A teď nemám žádné peníze. Takže I kept winning, but then my luck went south. Vyhrával jsem, ale potom mi přestalo přát štěstí. Potom šlo moje štěstěna k šípku. Druhý příklad. A voláte do toho obchodu a ptáte se, co s tím rozbitým notebookem máte dělat. A říkáte: I bought this laptop in your shop a few months ago. Tenhle notebook jsem u vás ve vašem obchodě koupila před pár měsíci. But it's already gone south. Ale už jde do háje, už jde k šípku. Už nefunguje. What am I supposed to do with it? Co s ním mám dělat? Takže, but it's already gone south. Ale už jde do prčic, už jde do háje, už jde k šípku, už nefunguje. Takže, z těchto dvou příkladů jste asi pochopili, že to go south se používá v případě, kdy se pro vás situace nevyvíjí zrovna příznivě a kdy se nějakým způsobem zhoršuje. V češtině máme proto go south a takové krásné výrazy jako jít do háje, jít do prčic, jít k šípku, zvrtnout se, jít do kytek, zhoršit se, zhoršovat se, obrátit se k horšímu a podobně. Takže to je go south. No a proč zrovna go south, jít na jih? A je to spojené s tím směrem dolů, takže jih je vždycky na kompasu dole. Takže go south. Něco se zhoršuje, něco jde k šípku, něco jde z kopce, do kytek a podobně. No a jak můžete tuhle frázi použít v praxi? Jediné, co se na to může měnit, je to go, které může mít různé tvary. Jak víte, je to nepravidelné sloveso, které má tvary go, went, gone. A kromě toho ho také ještě můžete použít v té průběhové variantě going. A to je v podstatě všechno, co potřebujete o téhle frázi vědět. Pojďme si dát další ještě dva příklady. Tak třeba vaši dva kamarádi, kteří tvoří pár, se poslední dobou neustále hádají.
a vypadá to bledě. A vy byste řekli, I'm afraid their relationship is going south. They can't stand each other anymore. Takže obávám se, že jejich vztah jde do háje, že jejich vztah jde z kopce. Nebo s jejich vztahem to jde z kopce. Nemohou se už vystát. Takže I'm afraid their relationship is going south. They can't stand each other. Nebo třeba Tom used to be a big player in the stock market, but all his investments have gone south recently. Takže Tom býval na burze velkým hráčem, ale poslední dobou to se všemi jeho investicemi jde do kytek, jde to k šípku a zhoršuje se to, jde to do prčic. Takže Tom used to be a big player in the stock market, but all his investments have gone south recently. A to je ta fráze go south. Tak jo, Englishek 3. A k tomuhle videu jsem zase napsala článek, kde tohle všechno najdete vypsané, je tam i víc příkladů, takže odkaz najdete tady dole pod videem. A tuhle frázi vám jako vždycky nahraju na Memrise, kde si ji můžete procvičovat a ukládat si ji do dlouhodobé paměti. A abyste si tuhle frázi procvičili, zkuste mi teď do komentářů anglicky napsat o nějaké situaci, a která se pro vás nějakým nepříznivým a způsobem zvrtla. No a já vám to ráda pochválím, po případě opravím. Tak jo, Englishe, moc díku za sledování a budu se na vás těšit zase někdy příště. Bye bye!